Všechny vás zdravím a po dlouhé době jsem se s vámi přišla popovídat o tématu, které mě irituje už asi 1 milion let. Ne, od té doby, co já jsem se narodila, tohle téma bylo stvořené k tomu, aby mě iritovalo. A to jsou, prosím, erotické, zejména jaoistické povídky na organizaci Akatsuki. Sami o sobě mě samozřejmě neiritujou, jsou nějaké šipy, které si i ráda přečtu, ale ono se to špatně čte, když je to všechno tak strašně špatný. Dobře, takže jenom abych nehejtila, tak vám tady vysvětlím pár věcí. Myslím, že nejdřív začnu u hodně populárního Deisaso. A abych začala, podotknu, myslela jsem si očividné, ale pro většinu autorek fanfikcí to je všechno jen neočividné. A to Deidara není uke. Dobře, pokud chcete šipovat Sasoriho s Deidarou, tak je opravdu těžké rozhodnout o tom, kdo je tam uke, ale mně přijde, že autorky fanfikcí určují Deidarovu povahu jen podle toho, že má blonděté vlasy a modré oči. Prosím, řekněte mi, kde se v manze či v anime vyskytovalo to vaše nevinné ukeťátko, který jen touží potom, aby si ho Sasori už konečně, pane bože, všiml. Správně, nic takového tam nikde nebylo a nikdy to tam nebude. Uvažujte taky chvilku nad tím, jaký Deidara je. Přijde mi, že bych tady měla vysvětlit jeho charakter, ale myslím si, že je to zbytečné vzhledem k tomu, že si každý může nakliknout anime, mangu a sám posoudit, jak se má Deidara asi psát a že takhle, jak jsem právě popsala, to asi nebude. Další věc. A to je věc, která mě společně s ještě jednou věcí, o které budu mluvit za chvilku, štve úplně nejvíc. Jedná se tady o to, že si žádné autorky fanfikcí očividně neuvědomují, že Sasori v Akatsuki nemá lidské tělo. Pokud si chtějí psát fanfikce o tom, jak Sasori s někým kopuluje o 106, tak ať to hodí do flashbacku. Protože když si zvážíme Sasoriho povahu a to, jaký má zájem o lidské vztahy, opravdu pochybuji o tom, že má, jak to říct, dong ve své loutkařské podobě. Nebo snad zájem. To už by zase útočila na celkový šip Sasodej, což nedělám. Podle mě je možné úplně všechno. Pokud člověk chce něco zařídit, je to možné v té fanfikci, ale musí si pohrát s AU, s dobou, s úplně vším. A na takovéhle věci je většina těch autorek prostě jenom líná, takže máme Sasoriho, který má pravděpodobně loutkový dong, máme Deidaru, který se chová jako 15letá školačka z anime pro dívky a teď z toho má být jako fanfikce, kterou si má někdo užít. Ne. Dobře, abych pokročila dál. Kakuhida. Dobře, tak tohle mě štve strašně moc. Takže prosím lidi, uvědomte si rozdíl mezi masochismem a submisivitou. Nýbrž Hidan je masochista, ale rozhodně není submisivní. Nebudu vám vysvětlovat pojmy, vyhledejte si to na Google. Prostě obě dvě ty věci můžou jít ruku v ruce a taky nemusí. U Hidana rozhodně nejdou. Takže jestli ještě já jednou uvidím v nějaký fanfikci toho ukeho Hidana, jak Kakuza prosí o to, aby ho kopuloval tvrději a jak je to úžasné, jaká je to hrozná bolest, tak někoho asi už sejmu, protože Hidan má možná rád bolest, je masochista, ale nikdy, znova opakuji, nikdy by nepřipustil, aby nad ním měl někdo nadvládu, což znamená, že není submisivní. Tada! Další věc, která mě u Hidana neustále hrozně štve, je to, že si lidi nedokážou uvědomit, že jashinismus pro něj bude vždycky na prvním místě. I kdyby se do Kakuza zamiloval a nemiloval by tak nikdy nikoho jiného na světě, tak sakra, jashinismus je vždycky a ještě jednou podotýkám, vždycky na prvním místě. Myslím, že teď přichází ta chvíle, ve které bych měla podotknout ten fakt, že jsem v jedné Kakuhida fanfikci četla od Kakuza frázi rád připlatím. To byla jen taková malá kuriozita ohledně toho, jak strašně v charakteru všechny ty fanfikce jsou. Myslím, že Kakuzův charakter tady nemusím vysvětlovat. Všechny fangirly i pisatelky fanfikcí ho moc dobře znají, jenom se ho rozhodují ignorovat. Proto vám říkám, nedělejte to, protože potom ty fanfikce vypadají hůř než Tsukiyamův charakter v druhé sérii Tokyo Ghoul. Teď se přesunu k další věci, k takové zajímavé věci. A to, když lidi někoho šipují s Painem. Ano, říkám s Painem. Prosím vás. No tak. Proč by to Nagato dělal? To je ta otázka, kterou si musíte položit pokaždé, když vás napadne ta bláhová myšlenka, že by kdy Pain s někým kopuloval. Proč by to Nagato dělal? Tečka. Konec.
No a samozřejmě pak tady máme kamaráda Itachiho, že ano. Itachi je chudáček nejen největší obětí osudu, ale i největší obětí všech těch pisatelek, protože ve většině fanfikcí je Itachi prosím prezentován jako sadista, který přijde, znásilní toho Deidaru a Deidara se potom podřeží žiletkou v koupelně na záchodech. Já si nedělám srandu, to jsem fakt četla, doteď to mám v paměti, na to nikdy nezapomenu, to byla taková tragédie, že to není ani možné. A já opravdu nechápu, jak jste k tomuhle přišli, protože to je úplně to samé jako u Deidary. Deidara má blonďaté vlasy, modré oči, takže je největší ukyťátko a Itachi má černé vlasy, ďábelský pohled, má Sharingan, takže hned znásilňuje lidi. Tady máte výborný potlesk. Já jsem původně do tohohle videa šla s tím, že všem vysvětlím charaktery těch Akatsuki a co je a není možné, ale postupně mi začíná docházet, že ty charaktery všichni znají, jenom se je rozhodují ignorovat. A na to vám můžu říct jenom jedno. Když nehodláte psát postavy v charakteru a děláte si někoho úplně jinýho, tak nepište o nich. Vytvořte si nějaký svoje OCčka, protože stejně jediné, co mají ti lidé ve vaší povídce společného s charaktery, které píšete, je jméno a občas možná schopnosti. Občas si Hidan vyndává srdce z těla a dává ho Kakuzovi, který zemřel, že jo. Ale to už je zase trošku jiná kapitola. Potom tady máme jednu z největších katastrof, to je Itasasu, prostě jako ježišmarja. Jako šipujte si, co chcete dobře, ale tady jde znova o to udělat to dobře. Jestli si chcete udělat AU, ve kterém Sasuke a Itachi jsou za jiných okolností a nějakým způsobem by k tomu došlo, je to možné. Jak jsem řekla, možné je všechno. Ale mně přijde, že všechny ty autorky jsou tak strašně líní se nějak snažit, že prostě napíšou jenom sex a je jim úplně jedno, jestli by k tomu došlo nebo nedošlo, jakože nedošlo. Kdo to má pak číst? Já, abych si pak mohla stěžovat a dělat si z toho srandu, no to je tak jediný. No tak tohle je asi tak všechno, co jsem vám k tomu mohla říct. Závěrem, prosím vás, pište v charakteru, to je to jediný. Když napíšete větu, když napíšete sex, když napíšete já nevím co, tak si řekněte, mohlo by k tomu dojít. Mohlo by k tomu aspoň potenciálně trochu dojít. Pokud odpověď je nesmažte to, přepište to. No tak. Já chci číst kvalitní povídky, prosím lidi, no tak. Tohle bude asi už všechno, děkuji, že jste to sledovali, že jste to tady vydrželi a dejte mi subscribe, dejte mi like, budu strašně moc happy a pokud si se mnou o tomhle nebo o tématu z předchozích videí chtít pokecat, tak mi napište do komentářů nebo kamkoliv a oh yeah! A moje příští video pravděpodobně bude o mém ňufíčkovi o Tsukiyamovi z Tokyo Ghoul, protože jeho charakter musí být vysvětlen. Mimochodem přečtěte si Tokyo Ghoul mangu. Čau!